Mierila sem. Jenže ty sráči jenom lhali. A lásku tu pošlapali. Pro mňa to není trún pro krále mého sveta, jen se slepána. Je muž. A je vôbec muž? Víš, jen muži. Môže byť duše má, jej zlo, hrúza i tma, skrze žádosti tela odevzdána. Tak proč? Kde jsi? Jsem tu sama. Vôbec nejsi? Mám ešte uvěřit v pána? Jsi moje královna, jako ze sna, co neznám. Jsi moje určitě možná, že by i konečně snad. Ne, ty jsi nekonečná, ta pravá, tak počkat, vážit, přepočítat, ne, už nečekat. Kecům i hecům těm nasrat, já chci tě milovat. Naučit se tě mít rád, chci žít pro tebe a v tobě. Na každý pád a v každé denní době, až dokud červy mě nebudou žrát v hrobě. Tak jen se vyslov, má paní, a řekni, veď mě, můj pane. Ať cokoliv se stane, veď mě níž. Kam jen víš, veď mě dál, veď mě a probuď ve mně ve tmě lásku. Nic než jen sebe celou dávám ti a dávám tím v sásku. Tak sveď mě, uchvať mé srdce, aniž jej zraníš. Já na to říkám, já to chci, ty to chceš. Tak se staneš. Takovou moc moje láska má. Jen čirá pravda a žádná slova falešná. Takovou lásku muž zná.